Jo, už natáčíš? Jo. No tak to stopni a teď to ještě... Tak mi to prosím stopni. Nemůžu. Jo. Ajdu. To pak dáš do bloopers. Takový reklamy na Apple. Jde tam pořádně vidět ten počítač? To pak chceš dát jako taky do bloopers? Asi jo. Ne, to tam nedávej. Dám. Bože, pro tak to zobanec. No, teď nás mi jde vidět asi hodně do rozkroku, co? No jo. Jo? Podej mi tu deku. Takže, klapka lidi, já vás dneska vítám u tohle videa a dnešní video bude můj rok 2016 a vítám vás v roce 2017. Takže bych vám chtěla říct, že potkalo mě spoustu krásných i zároveň ošklivých věcí. Krásných faktů je, že jsem potkala fakt nějaký třeba i bezva lidi, a který mi doplnili ten život k lepšímu a prostě jakože naplnili to k dobru. Ale zase jsem i u několika lidí, který už dlouho znám a jakoby prostě vídám se s nimi a takhle, ale moc jsem je nemusela, tak jsem poznala, že jsou dost potřebný v tom životě a takže tak. Takže zároveň i jsme s Annie oslavili 4 roky našeho vzájemného přátelství a moc si toho vážím, že už jsme tak hodně dlouho spolu. Děkuji za každou chvíli. Fakt. Dobrém i veselém! Hodně mi naplnila život k lepšímu. Sice byly jakože pár chvil, kdy jsme se fakt jakože pohádali a takhle, ale tak to k přátelství patří, že jo. Si vzpomínám, že i když nedaleko od tohohle data, co to vydávám, tohle video, tak mi umřel fakt skvělý chlap v rodině, který se nazýval mým nevlastním pradědou. Tak i tak prostě. Sice jsem ho teda jakože hodně dlouho neviděla, ale ten pocit mě hrozně užírá, že prostě už tady není a že už ho nikdy neuvidím. Hrozně mě mrzí ty 4 měsíce, který jsem ho neviděla a neměla jsem ani šanci za ním jet, takže jestli tady to slyšíš, takže se ti fakt omlouvám. Jedna z nejhorších věcí, co se stalo tento rok, tak bylo, že noc 27.12. na 28.12. 1997 mi umřel děda. Tento rok byl kulatým pro jeho smrt a bylo to přesně 20 let. Tady v tom světě jsem dědu nikdy nepoznala, tak mi tady na tom světě hodně schází. Teď jsem vám hodně jakoby shrnula můj rok 2016, ano, není moc, co bych k němu řekla, jenomže děkuji těm lidem, co tu pro mě byli a co tu pro mě nadále jsou. Myslím si, že rok 2017 by mohl být o něco lepší a snad bude teda. Rok 2016 byl jeden z mála roků, který bych obodovala 50 ze 100, protože nebyl naplněn ani nejlepšíma, ani nejhoršíma zážitkama. Něco málo z těch dvou tam bylo, ale nebylo to naplněné úplně, jakože prostě do 100. A ještě jednou na potřetí moc děkuju a teď vám sem dám teda jakože hodně málo fotek z roku 2016.